Národního institutu dalšího vzdělávání připraven na IPS, tedy projekt, který se nazývá INKA, který by měl tedy podpořit zavádění kariérního systému učitelů a měl by vlastně pilotovat jak činnost atestačních řízení nebo pilotovat atestační řízení, připravovat členy atestačních řízení a připravovat ředitele, uvádějící učitele, začínající učitele. My chceme, aby ještě teď v tomto roce se rozběhla příprava a podpora právě pro kariérní systém 2, kdy tedy budeme už od září pilotovat na 500 školách to zavádění nebo možná zavádění KS2. Pak budou další etapy pro zavádění KS3, tam máme 3 pilotáže. Co je také důležité, jak už zmiňovala paní ministryně, vracíme se k metodickým kabinetům. Proběhnou 3 pilotáže ve 3 vlnách. Nejdříve bude IT, matematika, člověk a společnost, ve druhé vlně budou jazykové komunikace, člověka příroda, člověka zdraví, první stupeň a ve třetí vlně poběží předškolní vzdělávání, člověka kultura, člověk svět práce, umělecké vzdělávání. Takže i součástí toho projektu INKA bude znovu zavedení a zběhnutí metodických kabinetů. Podrobnosti samozřejmě může říct pan Nikola z Národního institutu dalšího vzdělávání. Vážené kolegyně, to byl můj rychlý průběh do prezentací, tak abyste získali základní informace a děkuji vám za pozornost. Takže já děkuji paní ministryni a panu náměstkovi za stručný úvod do problematiky, za představení té novely. A teď bych jsem otevřel diskuzi vašim otázkám, připomínkám, podnětům, které budete směřovat na panelisty. Na úvod bych se s vámi ještě tady si naši, jestli pan poslanec nebo pan senátor chtějí také něco říct v úvodu, nějaké krátké slovo. Dobře, tak já nejdřív dám prostor panu místopředsedovi školského výboru Poslanecké sněmovny. Děkuji za slovo, dobrý den, vážení kolegové, jen krátce. Já jsem především také vždycky zdůrazňuji učitel, působím tady na pedagogické fakultě, proto jsem tam něco teď vyřizoval a trošičku jsem se zpozdil na katedře historie. A učitelem jsem 22 let a když jsem začínal, tak jsem začínal mluvit o kariérním řádu, nebo byl příslib. No, tak člověk ví, že věci nejsou hned nebo do roka, do dne, ale když 10 let uplynulo a nic, další léta běžela a nic, tak už jsme skoro ztráceli naději. A teď, když tady je to na stole už v takové podobě, že skutečně to vypadá, že bychom mohli spojenými silami dosáhnout nějakého kýženého výsledku, nebo možná nebudou ty představy všech úplně stejné, ale prostě směřuje to k něčemu pozitivnímu, tak jsem za to velmi rád a obecně kariérní řád tedy podporuji. Zároveň jsem ale přesvědčen, že není všelékem, tak jak prostě zase někdo nabývá pocitu, že bude-li kariérní řád, tak už se vyřeší prostě všechno a další úkoly jakoby odpadnou. To tak určitě není. Já si dokonce myslím, že i kdyby někdo rezignoval jako na růst formou kariérního řádu, že by neměl mít osud toho, kdo zůstane furt na stejném místě a zcela opomenut, že to může být také vynikající odborník, zejména co se týká jeho odborného vzdělání, předmětu, který vyučuje a i na tom je potřeba zapracovat, ale to bude potom zaměřeno asi především na ředitele a jejich kompetence, tak aby to fungovalo a do sebe zapadalo. A chtěl bych říct také, že já většinou se dívám hodně po zahraničí a snažím komparovat, srovnávat. A tady je vcelku zajímavé, že země, ke které dneska se obrací hodně pozornost, co se týká edukace, možná nejvíc ze všech, Finsko, kariérní řád nemá. Jo, takže i na to poukazují, že zase z toho nesmíme dělat úplně absolutní hodnotu nebo
nebo devízu. Prostě i země, kde to hodně funguje a kde to know-how mají, tak se třeba bez kariérního řádu obejdou. Ale tím neříkám, že musíme my úplně napodobovat Finsko, zase jsou země další sousední, které ho už dříve nebo později prostě dosáhli, takže my skoro tu další Evropu doháníme, bych řekl, zaplať pán Bůh za to. Samozřejmě trošičku ten strach, který nad tím krouží, je ta otázka byrokracie, ale myslím, že se tady všichni shodujeme, že cílem zavedení kariérního řádu není to, aby se učitel stal ještě větším úředníkem, ale aby kariérní řád byl maximálně funkční a co nejméně papíry. A tak z mé strany určitě má podporu i díky tomu, že ten zrod nebyl jednoduchý. Ti, co sledujete tu debatu další dobu, víte, že se mluvilo o 4stupňovém kariérním řádu, tak se mluvilo také o 2stupňovém a nakonec máme 3stupňový. Je to takový kompromis, myslím si, že dobrý kompromis a já za sebe řeknu, že jsem od začátku zdůrazňoval, jsem rád, že to ministerstvo školství akceptovalo, že musí být pro všechny školy, nejenom pro státní, a od začátku jsem velmi tvrdě naléhal, že musí být prostě také pro církevní a soukromé školy a tak tomu je a jsem tomu rád, čili podporuji. Dobrý den, já jenom krátce. Myslím si, že ten kariérní řád, který se tady buduje, tak je veden dobrou snahou. Ale přesto si myslím, že tam je mnoho úskalí, o kterých samozřejmě bude ještě řeč. A když mluvím o těch úskalích, tak především mám na mysli ty učitele a ty pedagogické pracovníky, kteří jsou vynikajícími osobnostmi. Jsou to třeba různí básníci, výtvarníci, a kteří výrazně ovlivňují studenty tou svou osobností. A v životě by je nikdo nedostal do nějakých atestací nebo do nějakých přeskušování a tak dále, protože jsou založeni zcela jinak. A přitom jsou vynikající pedagogové a když se sám vzpomínám na kantory, kteří mě nejvíc ovlivnili na střední škole, tak to byli právě tito lidé, kteří mě možná až to tolik nenaučili, nebo si nevzpomínám, že by ale byli pro mě zajímaví jiným způsobem. A sám učím na Biskupském gymnáziu od roku 2001, předtím jsem učil na zdravotní škole a vím, že je spousta kantorů, kteří jsou těmito osobnostmi a výrazně ovlivňují studenty právě tou svou osobností, tou tvořivou činností, kterou sami provádějí, že jsou třeba malíři nebo umělci, nebo dělají různá divadla a podobně. Čili toto bych si myslel, že by měli tito lidé, tyto osobnosti měly být právě podporováni nějakým způsobem a myslím si, že by to mělo být naprosto v kompetenci ředitelů škol. Děkuji. Já děkuji moc panu poslanci a panu senátorovi a teď už bych otevřel tu diskuzi, přičemž bych poprosil, aby každý, kdo do ní bude chtít vstoupit, se nám asi představil a řekl nám případně, z jaké školy přichází. Jestli základní, střední a tak dále. Takže teď dávám prostor dotazům z pléna. Ano, ano. Vždycky budeme mluvit na mikrofon, tak to můžeme nahrávat. Dobrý den, Jiří Sehnal, základní škola Svitavy, ředitel. Můj dotaz bude vycházet ze zkušeností, kterou jsem nazdílel na Slovensku, kde jsem se byl podívat za jednou paní ředitelkou a ona mě ukazovala jejich kariérního systému, který nepovažuji za úplně povedený. A když jsem se s ní bavil o tom, jak získala ty 2 atestace, tak ona říkala, no získala jsem je, mám víc peněz, je to fajn. Tak jsem si říkal, a tak jste se jako naučila něco jako z managementu a takhle. On říkal, ne, já jsem musel dělat z matematiky, protože to je přeci pro učitele. A já jsem si říkal, a kolik hodin matematiky učíte? A on říkal, ani jednu. Já jsem jako ředitelka, potřebuji mít čas na to dělat ředitelku a tudíž proto učím výtvarnou výchovu. A mně to přišlo jako špatně, tudíž moje otázka zní na to, aby jsme neopakovali tenhle model. Jestli máte něco nachystané třeba i pro ředitele, a nebo jestli myslíte i na to, aby se nestalo, že na některých školách pouze ten ředitel to vystuduje a vlastně efektem bude, že bude mít o 5 000 více. Ano.
Ne, děkuji moc za tu otázku. Je popis toho přesně, s čím byly spojeny ty úskalí vlastně, řekla bych z mého pohledu toho těch předchozích návrhů, jo. Protože ten 4stupňový model, tak jak byl formulován, tak byl hodně právě vázan na dokladové portfolio. A byly velmi umenšeny právě didaktiky. A já se domnívám, že tím, že my jsme to změnili tak, že jsme to hodně otočili jakoby směrem jakoby k učitelství, tak se podle mého soudu můžeme vyhnout tady ta negativní praxe, aby se mu sbíraly razítka. Jinými slovy, jestliže my vlastně v tom systému míříme na podporu didaktik, to asi se shodneme jako všichni profesně, že to je asi nejméně, co se dá ošidit, protože asi všichni tušíme, že už je to nějaká jakoby znalost, kompetence, dovednost, která se dá nějak osvědčit a je to hlavně něco, co tady je typické pro učitelství jako profesi. Takže jestliže naše trojka je právě o ověření didaktické kompetence, předmětové, oborové, v té specializaci, právě, aby tu specializaci, co dělám, co učím, tak v té rostu, tak bychom se tomuhle měli vyhnout úspěšně, to je můj názor. A co se týká vlastně ředitelů a ředitelek, stejně jako prosím vás ostatních pedagogických pracovníků, to není, že bych je neměla ráda, takže jsem se rozhodla, že tak a oni nebudou mít kariérní řád. Problém je, že nikdo nikdy na těch kariérních řádech těch ostatních profesí pedagogických nepracoval, jenom se 20 let mluvilo o tom, že něco by teda měli mít učitelé. A z mého pohledu se to velmi často, tak jak naznačili kolegové, využívalo tak, že buďte sticha, jako z hlediska svých podmínek, budete mít kariérní řád, tak se těšte, jo? Tak jako jestli to můžu říct takhle jako na plnou pustu. A co se týká ředitelů a ředitelek, tak tam počítáme s tím, že jejich manažerské dovednosti a kompetence, a to týká nejenom ředitelů, ale i učitelů a učitelek, kteří by chtěli směřovat k této cestě, budeme posilovat právě přes tu revizi dalšího vzdělávání. Jo? A vyjdeme z jednoho jediného projektu, který dělala v minulosti Česká školní inspekce z hlediska manažerských kompetencí ředitelů. Takže z toho něco vytáhneme a dál to budeme nastavovat. A vedle tady ještě IMKY, která tady myslím nezazněla jako tajemné jméno, evropských peněz a evropského projektu, který nám vlastně bude pomáhat finančně s implementací kariérního řádu, tak tam jsem ještě slíbila ředitelkám, že vlastně odpilotujeme, jak by vlastně jejich trénování těch manažerských kompetencí, těch, co budou chtít směřovat k těm manažerským pozicím nebo těm už stávajícím, jak by mělo vypadat. A jakmile to odpilotujeme, tak potom od roku 2020 dál bych se dokázala představit, že i ty manažerské kompetence začleněme natvrdo do té novely zákona o lidských pracovnících. Takže první věc, myslím si, že bychom se měli vyhnout slovenskému negativnímu příkladu razítek, protože jsme posílili učitelství, didaktiku a specializaci. Jinými slovy, nemohu dostat trojku na výtvarku, když vlastně ve skutečnosti celou dobu učím dějepis, když to řeknu jako stručně. Co se týká ředitelů, nezapomínáme na ně, půjdeme v první fázi revize, dalšího vzdělávání, druhá fáze odpilotování manažerských kompetencí, třetí fáze natvrdo v zákoně 2020, rychleji to najde. A co se týká těch ostatních pedagogických pracovníků, tak tam v podstatě máme ambici, abychom postupně z hlediska těch profesí, tak jak jsou, tak abychom vlastně získávali od nich jakoby zpětnou vazbu právě přes tu revize DVPP, no a postupně zase budeme vlastně si obohacovat ten zákon o pedagogických pracovnících, tak abychom mohli standardizovat. Protože v tuto chvíli, jestli něco zaznívá jako kritika, a to se nedá dělat ze dne na den, je, že my vlastně nemáme představu o tom, jak jako standardně má kvalitativně vypadat náš tým, jo, na škole. Jak má vypadat, jo? Že tam má být ředitel, že máme teda nějaký zástupce, že potřebuje teda i nějaký ekonomy nebo personalisty, že potřebuje pedagogický pracovníky a ten standard, kam směřuje naše školská soustava, ten my vlastně nemáme, není nikde popsán. Proto ředitelé velmi často říkají, paní ministryně, co máme dělat, když nemáme ten cíl, nikde není popsán.